první řadě jsem důchodce a dá se říct, že jsem jachetní instruktor. Jsem jeden z mála, který má opravdu kapitánský průkaz na velké lodě. Dlouho jsem odolával mobilům, až mě život dotlačil teda do té nezávislosti, protože heslo staňte se nezávislým znamená, že jsi 24 hodin závislej. Internet mě překvapil svýma možnostma, teda, protože jsem generace, která ještě, jak říkal pan Horniček, dolejvá petrolej do počítače. Hodně se věnuju těm stránkám jachtařským anebo stránkám, které se zabývají meteorologií, a protože jachtaři mají řadu webů, takže člověk zjistí, kde se pohybujou, existují programy na sledování lodí po celém světě, takže pokud má odpovídač ta loď, tak se dá krásně zjistit, kde ti vaši přátelé plují. Myslím si, že internet má velkou zásluhu na bezpečné plavbě.